Nesvědčí nám to. Neděláme si dobře. Permanentně jsme se hádali, ještě stále se hádáme. Nejsme šťastní. Tak se zjevím já a vy se rozejdete. Tak mi řekněte do očí, že je to kvůli postiženému synovi. Oh, bože. Prima uvádí Doktor z hor, nové příběhy. Strach z výšek, první část. Sakra. Sakra. Haló? Jo, tady. Dobré ráno. Ordinace je zavřená. Topení blbne. Tak škoda. Tak nic. Počkejte chvilku. Můžu vám pomoct? Ne, já potřebuju... Nebo vy jste lékař? Jo, asi nevypadám, ale je to tak. Zdravím. Zdravím. Martin Gruber. Líza Kochová, dobrý den. Co vás trápí? Potřebuju něco proti strachu z výšek. Vážně? Za 2 hodiny musím být v horách a už při tom pomyšlení je mi zle. Tedy, paní Kochová, v zásadě na strach z výšek žádné léky nejsou. Takhle narychlo. Co lze samozřejmě aplikovat, je jistý druh konfrontační terapie. Na to nám ale 2 hodiny rozhodně nestačí, víte? Jo, jo, ta horská túra je právě součástí konfrontační terapie. Můj muž tedy budoucí najal horského vůdce. Aha. Gruber, vy říkal jste Gruber. Jo. On se taky jmenuje Gruber. Hans, myslí. Aha, to je můj bratr. Mm-hmm. Dobrá volba, jste v dobrých rukou. Výborně, a můžete mi přesto něco dát? Tedy proti nevolnosti. Jo. Aha, proti nevolnosti. Jasně, to můžu, ale víte, třeba byste na to měla jít trochu pomaleji. Hm? Nemám čas na pomaleji. Můj budoucí muž převzal zámecký hotel, což znamená, že Wilder Kaiser, tedy hory, jsou naším novým domovem. A asi není moc dobré, aby se člověk bál svého vlastního domova. Jo, chápu, to není hezké. Proti té nevolnosti vám něco dám. Zámecký hotel? To je bomba, pak jsem pozván na vaši svatbu. Ach bože, má tchyně chce té svatby využít a udělat tak hotelu reklamu. Proto pozvala nejvýznamnější lidi z okruhu asi tak 50 kilometrů. No, takže to budu jedním z nejvýznamnějších lidí v okruhu 50 kilometrů. Jo. Tohle je proti nevolnosti. Snad, než se vydáte na tu velkou horskou túru, byste to mohla zkusit s projíčkou v gondole. Gondoly jsou uzavřené a bezpečné, mají vyřívané sedačky. Pohodlně se necháte vyvést nahoru a pak se třeba části svého strachu zbavíte. Pojedete se mnou? Ne, já tady musím... Já jsem to nemyslela vážně. A děkuju vám. Počkejte! Člověk si to může třeba i rozmyslet, ne? Auto nechte tady.
Je to takový malý trik v mozku. Přechytračíte sama sebe tím, že vlastně v principu nebudete na horizontu moc rozeznat žádný pevný bod. Dobře, a co s tím můžu dělat? Najdete pevný bod v blízkosti. Dobře, tak jo, mám ho. Ne, nedívejte se na zem, dívejte se mi do očí. Fajn. Za vámi to je do kopce, radši si nechám tenhle. Tam se ale nedívejte. Dívejte se mi do očí. Dobře. Měla jste ty problémy už jako dítě? Ne, teda. Myslím, se strachem z výšky. Ne. Rodiče měli hostinec ve výšce 1800 metrů, ne. Žádné problémy s výškou. Ptám se totiž proto, paní Kochová, že je celkem pravděpodobné, že něco takového mohl způsobit nějaký traumatický zážitek. Hloupost, ne, já prostě jenom šíleně vyvádím. Tak jo, no. Jasně. Co je? No, chvíli zůstaneme stát. Co se děje? Dobrý? Co se děje? Gondola se zastavila. Pojďte ke mně. Dobře. Pojďte ke mně. Aha. Tak, fajn, dýchejte klidně. Tak jo, dívejte se na mě. Dobře. A zase jedeme dál. Fajn. Víte, co ještě pomáhá proti strachu z výšek? Co pak? Když se začnete hláskovat naprosto nesmyslné slovo pospátku. Fakt? No, vážně. Tam. No. Takže? Už jsem se bál, že jsi utekla. Děti, doktor Gruber mě trochu připravoval na tu horskou túru. To je od doktora Milé. Mm-hmm. A Nesobecké. Mm-hmm. V pohodě. Jo. Jo. Dobrý den. Hans Gruber. Líza Kochová, těší Martin mě. Gruber, těší mě. Omlouvám se, snad jste nemuseli moc dlouho čekat. My jsme měli malou zajišťku. Tady. Na Lízu se nečeká, na ní se člověk těší. Tak si užijte túru, máte krásné počasí a můj bratr, ten to dělá skvěle. Mm. Bavte se. Jo, jdeme. Jo. Hansi? Nepodstupuj žádné riziko, jo? Zajistě, aby se paní Kochová konfrontovala s výškami, protože... Chceš mi říkat, jak mám dělat svoji práci? Co? Už to není daleko. Tak 20 minut na vrchol. Krása. Tady musíte dát pozor, je to dost úzké. Vlevo i vpravo celkem hloubka. Pro dnešek už toho necháme. Pro začátek to stačí. Nemusíte se bát. Nejdřív přijde sněhem pokrytý schod a teprve potom je ten spád dolů. Koukněte. Dosti, já chci jít domů. Hned. Prosím. Jen pomalu, počkejte. Zavřete oči a dál klidně dýchejte, ano? Hm? Přesně. Přesně. Lepší? Trochu. Tak půjdeme dál, jo? Prostě půjdeme dál. Prostě půjdeme dál. Uvidíte, ten strach sám od sebe zmizí. Hm? Jdeme. Pojď, půjdeme tam spolu. Vezmu tě za ruku. Netáhni mě tolik. Důvěřuj mé ruce, jo? Vůbec tě netáhnu. Jenom se pevně drž. Ale táhneš mě pořád. Já ne. To nechci. Pusť Co mě. Je? Tak ne. Pustíš mě. Nepouštěj se, hej. Ne. Hej! Lizo, ne. Ne. Lízo! No!
Zavolejte 112. Postarám se o ní. Nehýbejte se. Lezu k vám dolů. Jenom klid. Jen klid, jsem tady. Horská služba je na cestě, jo? Ano. Fajn. Jen klid, dobře? Kde to bolí? Tady. Noha. Noha? Fajn. Tamhle letí. Dobrý. Dobrý. Ahoj. Tak co se stalo? Zřítila se tamhle odsud. Má zraněnou nohu. Ahoj. Tak se zase vidíme. Hlavně klidně dýchejte. Máte bolesti? Bože. Dýchejte, dýchejte. Moje noha. Můžete nohama hýbat? Ne. Je připraven k transportu, nachystej lano. Poletíme do nemocnice. Dobře. Paní Kochová, díky. Opatrně dolů, velmi pomalu. Žádné zlomeniny. Ještě potřebujeme změřit tlak, má oteklý pravý bérec. No jo, oteklý. Můžeme vyčkat. Dokud nenastane kompartment syndrom, kdyby to tak mělo dopadnout, chci reagovat co nejrychleji, chápeš? Podcenil jsem to, byla to má chyba. To je nesmysl, jsem zkrátka děsná hysterka. Neměl jsem tě tam nahoru nutit jít. Takže nejdřív dobré zprávy. Na CTčku jsme naštěstí neviděli žádné zlomeniny. Máječné, pojďme teda domů. Moment, paní Kochová, tak rychle to nejde. Právě jsme provedli měření tlaku a zjistili jsme kompartment syndrom, to je... Ahoj. Lízo. Dítě, co pak to tady vyvádíš? Dobrý den. Elizabet Tamová, jak je jí? Dobrý den, Martin Gruber, jsem ošetřující lékař a tohle je můj kolega doktor Kahnweiler. Paní Kochové se vzhledem k okolnostem daří dobře, právě jsme jí vysvětlovali situaci. U paní Kochové jsme v pravém berci zjistili kompartment syndrom, to znamená, že krev a lymfa nemohou odtékat tak, jak bychom si přáli. Takže bych rád provedl malou operaci kvůli snížení tlaku. Malou operaci? Ale jistě existuje i alternativa. Ti dva se za týden berou a rozeslali jsme přes 500 pozvánek. No jo, Martine, ten naměřený tlak je stále v hraniční hodnotě. Mohli bychom to zkusit i konzervativně. Chlazení, bérec v klidovém stavu, chci říct... Ale pokud konzervativní terapie nepovede k ústupu otoku, budeme mít problém. Já upřednostňuji operaci. Ale z medicínského hlediska je zjevně také možné chvíli vyčkat. Ano, to by se dalo. Co je nebo není možné, o tom rozhodne pouze Líza. Co říkáš? A teď nemysli na svatbu, ta je druhořada. Počkáme. Nebude to tak zlé. No? No jo, teda... To máme za prvé šok. Po hmožděniny a v pravém berci jsme zjistili kompartment syndrom. Ale nic zlomeného. Ne.
A proč mě neposloucháš? Kdybys mě nechal domluvit, tak jsem ti mohl říct, že ta žena má problém s výškami a to pořádný problém. Ta túra, co jsi zvolil, byla zkrátka moc náročná. Co mi tím chceš říct? Že ten pád byla snad moje vina? Jo. Kdybys tam nešel, tak by určitě nespadla. Ty mi taky můžeš, ty pokrytče. Takže, Kristiáne, vedle tebe posadíme během hostiny pana starostu a prezidenta turistického svazu. A vedle Lízy posadíme Gustava Angerera a jeho ženu. Gustava Angerera? Kdo je Gustav Angerer? Jak můžeš neznat Gustava Angerera? Je to nejslavnější lyžař v regionu. Přesto ho neznám. Líbilo by se mi, kdyby na mé svatbě vedle mě seděli lidé, které znám a mám ráda. Lízo, stůl nevěsty se bude nejvíc fotit. Když tam budou sedět lidé, které nikdo nezná, máme jen malou šanci, že ta fotka vyjde v novinách. I tahle hrůza bude jednou za námi. Hele, ta hrůza je naše svatba. Jo, já vím, Lízo. Jestli je toho na tebe moc, řekni to. Stačí slovo a vezmeme se sami. V kostelíku. Ty bosá s věnečkem ze 7 krásek. Ty mě vůbec nebereš vážně. Ale ano, beru. A také chápu Martčinu logiku. Pro hotel je pozornost dobrá. Jo, a jde o 732 zaměstnanců, kteří jsou závislí na tom, že budeme brát zřetel na jejich zájmy. A je, zním tak děsně, bože. Ne, promiň, ne, omlouvám jsem hloupá, neboj. Ne, mluvím au. Fakt otřesně. Au. Co je? Ta noha mě bolí. Au. Pozor. To nevypadá dobře. Prosím, ne. Celá hoří. Ups. Bože. Lily se nám určitě ozve, až dorazí do New Yorku. O Lily si starost nedělám. A je na dovolené svého života. Halo, New York? O koho si děláš starost? O paní Kochovou, která se zřítila a my jsme ji vyzvedávali. Prosím tě, Martine, máš přece dovolenou. Ale víš, jak to je, doktor nikdy nemá dovolenou. Problém je, že mají naplánovanou svatbu, takže se nechce nechat operovat. A protože mi tchýně nedůvěřuje, musím vyčarovat specialistu. Ale proč pak tchýně? Tchýně to naplánovala. Paní Kochová má compartment syndrom. Když se to nebude operovat, budeme mít problém. To nejhorší, co se může stát, je, že budeme muset nohu amputovat. A teď začnu telefonovat a pokusím se nějak sehnat specialistu. Martine, musím snad něco vědět. Ne, jako vždycky už víš všechno. Pane Tame? Aha. A jo, dobře. Hned jsem u vás. Díky, naschle. Tak, musím jet. S paní Kochovou to nevypadá dobře. Jo. Pohněte prsty. Nemám v noze vůbec žádný cit. To je nedostatečný přísun krve. Ten tlak, co vzniká otokem, způsobuje odumírání tkáně. Je nekrotická. Takže tou poslední možností je amputace. Co? No, je to tak, že odumírající svalstvo a tkáň pomalu vede k sepsi a ta může následně vést k selhání dalších orgánů. A pak, v tom nejhorším případě, k smrti, ale to je až to nejhorší, co se může stát. Takže cestou jsem telefonoval s profesorem Hartmanem, je to specialista, má kliniku v Albachtálu. A dnes večer by vás mohl operovat. Moc dobře. Říkal, že by to bylo dobré, tedy nejlepší možnost vzhledem k termínu vaší svatby. Tak já zbalím pár věcí a odvezu tě na kliniku. Fajn. Transport by měl proběhnout pod dohledem lékaře, takže vás svezu. Tak já budu řídit a vy se o ní můžete cestou postarat. Hned jsem zpátky.
Nebojte se toho. Mohly by cestou nastat komplikace? Právě proto jedu taky. A jaké komplikace? Christiane, abych byla upřímná, radši bych jela s doktorem Grubrem sama. V žádném případě. Ale vždyť máš stejně odpoledne schůzku s notářem. No tak ji zruším. Ale já jsem z tebe nervózní. Dobře, já budu zticha. Pane Tame, on to není můj první transport nemocného, takže nedělejte si starosti a pokud si musíte něco vyřídit, udělejte to. Můžeme si volat. Ale já chci jenom pomoct. Já vím, nejvíc mi pomůžeš, když se postaráš o svatbu. Dobře. Jdeme. Dáte tu tašku do kufru? Ano, jistě. Tak, všechno dobrý? Jo. Tak moment. U kolegy Hartmana budete v dobrých rukou. Nemusíte si dělat starosti. A to ten den tak hezky začal. Myslíte? Ano. Lízo, to jsem já. Můžeš mi kdykoliv zavolat, jo? Nech si pořád zapnutý mobil. Mm-hmm. Dobře, čau. Jak jste se vlastně seznámili? Když zemřel můj otec, šla jsem dělat hotelovou školu v Hamburku a pak jsem se ucházela o práci v jednom z jeho hotelů. No, teda v jednom z hotelů jeho matky. V jednom z hotelů? Mm-hmm. Aha. Paní Tamové patří 3 Grand hotely v Hamburku. 3 v Hamburku a zámecký hotel v Elmau? Klobouk dolů. Z horského hostince do zámeckého hotelu. To zní jako... Jo, já vím. Vím, jak to zní. Popelka. Musím si odskočit, prosím. Ano, dobře. Díky. Pomalu, pomalu, pomalu. Pojďte. No. Dobrý? Díky. Půjdeme na toaletu. Ne, prosím, ne. Můžete? Mhm. Počkejte, něco vám dám. Jsou připravené. Oh. Jednu vlevo, jednu vpravo. Díky. Prosím. Můžeme se chvilku zdržet? Je tu krásně. Ne, musíme jet. Tak pozor. No, díky. Poslyšte, je to normální? Že teď cítím hůř i levou nohu, tu zdravou. Fakt zvláštní. Právě teď? Mhm. Cítíte to? Trošku. Tak jo. Na místě se na to pak podíváme blíž. Tak, díky. Alexandře? Je mi líto, doktor Kahnweiler právě operuje. Můžu mu něco vyřídit? Pacientka Kochová. Ať prověří, zda jsme nepřehlídli skrytou frakturu v oblasti pánve nebo páteře. Ať mi potom zavolá zpátky. Dobře, vyřídím. Super, díky. Naschle. Dobře, opatrně. Auto se objevilo v protisměru. Já nevím, jak se to mohlo stát. Co je tohle? Potřebujete pomoc? Ne, díky. No, skvělý. Dobře.
Tak jo. Takže... pojedeme jinudy. Nebezpečí pádu laviny. Stihneme to vůbec na tu operaci? Nebojte se, budeme tam včas. Žádný signál. Měli bychom dát vědět, že přijedeme později. To bych moc rád udělal, ale pořád jsme v rádiovém stínu. Musíme rychle ven. Sakra. Jo. Pojďte. Jo, jo, já vím. Dobře. V pořádku? Já nevím, netuším. Co? Já nevím. Jo. Tady? Bolí vás něco? Netuším, opatrně. Tak jo. Co ta noha? Nevím, nic necítím. Sakra. Není tu signál. Co teď? Musíme odsud. Posaďte se. Vrátím se k autu, já přinesu deky. A svůj kufřík, tady nic není. Dobře. Hned jsem zpátky. Lízo, jen jsem ti chtěl říct, že jedeme k notáři. Takže... doufám, že jsi v pořádku. Můžeme? Jo.
Co teď uděláme? Dobrá otázka. Teď zůstaneme tady a rychle se stmívá, takže zítra ráno zkusíme se jít dolů a najít signál a zavolat pomoc. A když se mi přes noc něco stane s nohou? Jo. Tak je dobře, že tu máte doktora. No? Když se mi Christian nedovolá, tak mě bude... Budou nás hledat. Rozdělám oheň. Jo. Pořád máš schránku. Snad už tě na klinice prohlídli. Nebo si vypnula mobil, protože ti leze na nervy stalker? Myslím na tebe. Paní Kochovou měli dnes večer na vaší klinice operovat. Prosím, podívejte se ještě jednou. Líza Kochová. Takže ona ještě nedorazila? Dobře, díky. Oheň hoří. Když nás budou hledat, tak ho uvidí. Tak, co tlak? Je snesitelný? Pořád nic necítím. Cítíte to? Proč jste se odstěhovala z Elmau do Hamburku? Žádná perspektiva. A proč doopravdy? Maminka zemřela, když mi bylo 16. Rakovina slinivky. Táta a ona moc se milovali, vždy si byli velmi blízcí a on to nezvládnul, strašlivě trpěl. Jednoho dne začal hrát a nakonec nám statek už nepatřil. Neříkala jste, že otec zemřel? Jo. Proč? Nehoda. Rozumím. Pětihvězdičkový podnik, to byl vždycky váš sen? Ne. Strašně ráda bych opět rozjela hostinec svých rodičů. Ale Elizabeth to propočítala. Paní Tamová a prohlásila, že to není rentabilní a koupila nám hotel. Jo. S vaší tchýní jste si blízké? Je to vidět, jo. Jo. Bojí se, že jí připravím o syna. Zkrátka nejsem ta žena, kterou by si pro něj přála. Tak. A pak přijde na to, že s vámi má velké štěstí. Gruber? Promiňte, že ruším, ale Líza nedorazila na kliniku. A mobil mi taky nebere. A váš bratr taky ne. Na policii jsem byl, chtějí počkat do zítra. Ale určitě se něco stalo. Nemohla by horská služba... Vyletět s vrtulníkem? Jo, ale oni v noci nelítají. Dobře, tak tu trasu projedeme, dobře? Jo, dobře, fajn. Vyzvědněte mě, zatím se obleču. Díky. O čem sníte vy? Žádné sny nemám. Ale jděte, každý přece něco chce. Já chci, aby přiletěl vrtulník.
Jako malá jsem nikdy nevěděla, co si mám přát k narozeninám. Měla jsem dlouhý seznam. Mm-hmm. Pak mi táta poradil, abych si úplně vyčistila hlavu. Vůbec na nic nemyslet. A pak zavřít oči. A první obrázek, co uvidíš, to je ono. To je to, co člověk chce. No? Nic? Ne. Dokonale šťastný. Jo. Tamhle něco je. Kde? Tamhle. Za 2 hodiny bude světlo pak. Můžeme hledat ze vzduchu. Myslel jsem, že něco vidím. Snad jste si nemysleli, že oslavím plnoletost bez vás. To je ale překvapení. Ty. Co se děje? Co se stalo? Břicho. Snažte se klidně dýchat. Tak, co je? Kde vás to bolí? Strašně mě bolí břicho. Dobře, ale tady... Co mám si? Tady? Sakra. To není dobré, to není dobré. Tak jo. Máte stvrdlou břišní stěnu. Došlo ke krvácení. Tak co je? Musím na chvilku k autu. Ne. Jo, musím na chvilku odejít. Něco vyzvednout. Dobře. Hned jsem zpátky. Dobře. Máme malý problém. V břiše se vám hromadí krev a to znamená, že vás musím operovat. Ne, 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 Je to jediná šance, Dobře, neboj, dám ti narkózu. Teď ti napíchnu žílu a hned to bude lepší. Všechno pěkně pomalu, krok za krokem, všechno bude dobré. Super.
dobře mě poslouchej. Víc narkózy už nemám. Alternativou je takzvaná narkóza CO2. No a to znamená, že ti před ústy přidržím sáček a ty do něj budeš dýchat. Krev ti obohatí CO2. Potom budeš ospalá, omdlíš a já budu moct operovat. Dobře? Fajn. Tak, dobrý? Tak, neboj se. Dobrý, dýchej, neboj. Důvěřuj mi, prosím. Ano, tak je to dobře. Tak je to dobře. Tak jo. Toho. Teď tě dostanu domů. V pořádku? Je to dobrý? Jak je ti? Je mi docela dobře, jenom je mi strašná zima. Jo, je ti zima. Já vím, že je zima. Ty to dokážeš. Musíme chvilku vydržet venku, ale dokážeš to. Už zůstaneme u tykání, jo? Budeme si tykat? Jo. Dobře. Lizo. Thank you.
Konec první části. V českém znění Jan Šťastný, Martin Sobotka, Marcela Nohýnková, Jakub Sajc, Kristýna Skružná a další. Překlad Blanka Dobrá, zvuk Milan Blažek, dialogy Pavel Vondrák, produkce Tereza Houžvicová, Leo Šlanči, vedoucí výroby Kateřina Malá, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Michal Michálek. Ve studiu Media Promotion Dubbing, člen skupiny Media Group, vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2018.